Vítám tě u mého dalšího videa a dnešní video bude cvičící video a bude zaměřeno především na nohy. Ze začátku se 5 minut rozehřeme a pak se přejde na posilování. Následuje 30 sekund pauza, během které vám všechno vysvětlím. Bude to teda tak, že budete uděláte 12 dřepů a pak bude takzvaná žába.
Po prvním opakování ji uděláte 12krát, potom uděláte opět 12 dřepů, 10krát žábu, 12 dřepů, 8krát žábu. Poté půjdeme na výkopy, uděláme 10 výkopů a pak budeme v dřepu 2krát pulzovat. Snad chápete. A pokud ne, tak cvičte podle videa. Činky, které zde používám, jsou zcela volitelné. Pokud je nemáte, nemusíte je používat, pokud se začáteční, tak je také nemusíte používat a pokud chcete, ale nemáte je, tak stačí, když si napustíte lahev vodou. Doufám, že ještě držíte, protože už jenom pár pulzů a bude konec. Pokud
pokud jsi pořádně mákla, tak určitě zanech like, napiš nějaký hezký komentář a nezapomeň, že mám i další videa, podle kterých si můžeš zacvičit zase příště. Tak ahoj!